Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa. Jmenuji se Mítr a dneska si ukážeme vlastně jeden takový střední tank, který vede na linii těžkých tanků ze státu Japonsko. Takže tento tank Igo Chiro je vlastně podle mého názoru jsem myslel, že bude lepší, protože ty jeho vlastně parametry, jak můžete vidět tady třeba toto, prostě průraznost, průměrně poškození, takové věci, ty hlavní základy, které vypadají dobře, tak jsou sice jakoby pravdivé, ale na to, že jsem s ním hrál, tak strašně rán prostě vynechá, prostě netrefí. A další věc, která se mi nelíbí u tohoto tanku, je strašně špatná schopnost děla, protože jak můžete vidět, následně jak můžete vidět, tak on vlastně tady má úplně volné místo, aby mohl to dělo sklopit. Ale vůbec nejde to sklopit, to vůbec ani trochu to dělo. Jde sklopit trošku o nějakých těch pár úhlů, ale nejde to tak, abyste mohli vjet do malého kopečka a sklopit ho a namířit na tank. To prostě nejde. Takže ta recenze k tomuto tanku vlastně není moc ani pro mě dobrá. A tak už to nebudeme okecávat a jdeme do bitvy. Nebo vlastně můžeme i na cvičiště a vyzkoušet si ho tam. Tak teď nevím, jestli by byla lepší čekat na cvičiště, anebo na frontu. Já jdu asi na obyčejnou režimovou bitvu. No vidíte, asi se mi to fakt zdařilo. Dobře. Ale mezi trojkama není moc dobré hrát, to se mi nelíbí. Můžete vidět, tak tady mám docela pěknou grafiku pásu určitě. Stal jsem si nějakou dobrou verzi, tu dám do popisku videa. Na nějaké stránce jsem si to stáhl, ale to asi byla nějaká dobrá verze, nebo teď nevím, jestli to záleží na počítači. Takže já je unikáme. Kde pojede? No, já bych asi šel tady, jel, protože tady asi jede částka tanku. Náš následující tank bude tady tento přede mnou, což je těžký tank, typ 91. Vidíte ty pasy, jak se to pak hýbe, to je docela pěkné, se mi to líbí, taková dobrá grafika. Tak vám můžu předvést to, co ten tank vlastně dělá. Nevidím cíl.
jako teď bych ho trefil, jenom kdyby ho tým nezničil. Ježiš, tam střelí všichni najednou, to nejde. Tady hele. Čekám rozkaz k palbě. Ztratili jsme cíl. Jej, to je fakt lámá ten tank. Tím nic neudělám nic. Umím. Ne. A potřebuji automaticky zaměřit, ať ho najdu a pak ho vystřelím po něm obyčejně. Jsou žrouti ty BT7, nebo co to je? Hrozně žrouti. Žerete jenom. Čím se vychvalujete, že jste rychlí a máte dobré děla, ježišmarja. To je hrozné. Bych chtěl taky někam dojet a něco sejmout. Oni prostě mě předženou, já asi nepojedu do té jejich skupinky, já asi někde si zajedu a tam možná najedu něco. No i když to není moc pravdivé, protože oba dva jsou nahoře. Sakra! Tak nic. Tak k ničemu bitva. A další už dát nemůžu, protože se mi vyprchá čas. Ale vlastně jakoby jsem tady převedl ty parametry tanku. Protože vidíte, blbá přesnost. Ale za to se nemusíte bát, to rychle přeskočíte tento tank. Tak, no to je jedno, super. Tak to by bylo pro mé video všechno a u dalšího videa čau.